Hodnota uměleckého díla. Umělecké dílo možná není jediný objekt, který by dokázal propůjčit smysl tomu, co děláme, ale přesto by třeba mohlo být zajímavý zamyslet se nad tím, co vlastně tvoří hodnotu uměleckého díla. Z pohledu autora by bylo možné říct, že dílo netvoří téma. Na volbě tématu vlastně tolik nezáleží. Netvoří ho ani myšlenky, které jsou v díle, ani jejich hloubka, netvoří tu hodnotu ani originalita myšlenek, anebo naopak úmyslná nepřítomnost té originality. Netvoří to dokonce ani krása, kterou tu dílo může představovat. Takže v čem vlastně spočívá hodnota uměleckého díla? Umělec nebo autor se jistě snažil být trochu drzý k tomu, co je pravda. Jaká pravda? O jaké pravdě to mluvíme? Je to subjektivní pravda, nebo je to pravda, kterou objevíme nezávisle na našich schopnostech a potřebách? Je to pravda, která zprostředkovává vzdálenost mezi tím, kým jsme v nejlepším případě, a tím, kde je svět. Přičemž kde je svět, to není místo, ale je to spíš způsob toho, jak funguje bez nás. A tím vlastně už taky naznačuju druhý aspekt hodnoty uměleckého díla, který by měl být určitá předem nepředvídatelná lehkost.